Pánové, my tady máme teď takovou zvláštní věc, že budeme, nebo vám nabídneme unikátní příležitost účastnit se dražby motorek ze Znělky. Ale není to nic povinného, nebudete to chtít, my to vydražíme jinde. Prosím vás, přineste nám se motorky. To jsou motorky, které jsou ve Znělce, na nich se originálně padalo, na nich to jsou ty, co se na nich točilo, a my ten výtěžek z těch motorek pošleme dětskému domovu v Klánovicích. Jenom jsem vám chtěl říct, že vyvolávací cena jedné motorky je 1500, jedna je česká, jedna je slovenská. A já si vezmu něco jako kladívko. Fajle. Počkejte. No, jako jenom 1500? No. Tak já jedna... do toho. No počkej, tak já to začnu. Takže, dámy a pánové, a musíš tiž tak říct, kterou chceš. Jedna je slovenská, jedna je česká, jo? Já bych, dobře, tak to nějak rozdělit. Takže to. Začínám. Vyvolávací cena 1500, dvě motorky, slovenská, česká. Prosím, dámy a pánové. 2000. 2000. Česká. 2000 česká. Takže tady pan Klepl, luxař 2000 česká poprvé. Kolik? 2000 slovenská. Dobře, takže máme 2000 slovenská, 2000 česká, takže 2100 slovenská. Takže. Ne, ale jezdí, to jezdí. Jo, já jenom bych potřeboval být ráno doma. Normálně to jezdí. A jak na tom veš se nějak? Jako, má to kazy, protože se na tom bouralo. Je zatím je to 2000 slovenská. A 2100 a 2000 česká. No ty máš obě zatím. Jo, já beru obě. A to má normálně motor. No já právě na to koukám, proto mě to vzrušuje. No, chlapi na tom jezdili. Že to má motor. To je dětský? To není dětský, není. Na tom jezdili chlapi v té Znělce. No, ale udělaný pro tu Znělku je to. To je není. Udělaný, že si na to sedneš i ty. Já tak ne. Když si na tom sedneš a vyrazíš si, tak je to nezapomenutelný. Přátelé, ale to je docela levný začátek, no, jo? Tak počkej, nebojte se. A to smí jezdit po silnici? Ne. Ne, ale on si tě jino nevšimne, protože... Ty řekneš, že se ti rozbila taška nebo něco takového. A nebo takže... řekneš, že jsi to nevěděla, že se s tím... Takže máme 2100 slovenská a 2000... Prosím? 2150 slovenská, 2100 česká a to oboje poprvé. 2150 dámy. 3000 pro česká. 3000 česká. 2150, to budu muset psát asi. A chtěl bych vám jenom říct, abych se potřeboval do rána dostat domů. Takže 3000 máme česká, 2150 slovenská a to oboje poprvé. 3000 slovenská. 3000 slovenská. Kolik je ta česká? 3000, obě dvě jsou teď 3000, přemýšlím. Tady se začal odehrávat československo-slovenský souboj. Čili 3000 česká, 3000 slovenská, to oboje poprvé. Prosím, dámy a pánové. 3000 česká, 3,5 česká. Takže 3,5 česká poprvé, 3000 slovenská. Čekáme slovenský příhoz. To oboje poprvé. Takže je výborně. 3,5 máme česká a 3000 slovenská. Dámy a pánové, tak počkejte, tak to máme poprvé. 3500 česká, 3000 slovenská. Poprvé. Dámy a pánové. 4000 česká. Pojďte do prčitele. Já myslím, že bude dárek, jako doma. 4000 česká, 3000 slovenská. Jirko, nechcete si přihodit? Jirka mlčí. Ne, Vojta je malej, vnuk je malej na to ještě. A... Já mám dobře. Velkýho kluka. Já vím, no, teď si dělej, co chceš. Česká, no. Česká 4000, slovenská 3000 a to oboje poprvé, dámy a pánové. A mám pocit, že hrajeme hokej se Slovákama. Čili česká 4000, slovenská 3000 poprvé. Dámy a pánové, česká 4000, slovenská 3000 podruhé. Česká 5. Česká 5000. Čili česká 5000, slovenská 3000.
3000 ze Slovenska. 3,5 Slovenska. 3,5 Slovenska. 3700 Slovenska. Jo, v Česku si se nechyt, viď? Tak... Nejdu, jsou ti Slováci dobrý, viď? Jo. Takže to máme 3700 Slovenska, 5000 Česká a to oboje poprvé, dámy a pán. Slovenská 3,8. 3800 Slovenska. Oni jsou to drahý motorky, rozumíš? Ono teď už jo. Ale... Já nesoutěžím. Takže 3800 Slovenska, 5000 Česká a to oboje poprvé. Děti nechcete? Ne, dámy a pánové, takže 3800 Slovenska, 5000 Česká poprvé. Dámy a pánové, 3800 Slovenska, 5000 Česká a to všechno podruhé. Česká 6. Česká 6, je to venku. Takže máme 3800 Slovenska, 6000 Česká a to oboje poprvé. Dámy a pánové, 3000... Slovenska 4000. Jo. Kam to dám? Pošli to na Slovensko. Čili 4000... 4000 Slovenska, 6000 Česká a to oboje poprvé. Motorky ze... Kolik? 4,5 Slovenska. Takže to máme 4,5... tisíce Slovenska, 6000 Česká a to dámy a pánové poprvé. Takže 4,5, 6000 podruhé. Dámy a pánové, 4,5 tisíce Slovenska, 6000 Česká. Kolik? 6,5 říkal. 6,5, jo. 6500 Česká. Dobře, takže máme 4,5 Slovenska, 6,5 Česká a to oboje poprvé. Dámy a pánové, 4,5 Slovenska, 6,5 Česká. Já jsem chtěl původně koupit tu vrtulník. Puticho, tady drahý. Teď už na to jenom můžeš koukat jako budulínek a snít o tom. Mohl jsi mít. Čili 4,5 Slovenska, 6,5 Česká a to, dámy a pánové, poprvé. 4,5 Slovenska, 6,5 Česká. Oni jsou stejný celý, šel to vlaječkou. Plus 3 hodin. 4,5 Slovenska, 6,5 Česká. Po druhé. Pivo. Tak už začínám být vynervovaný. Takže 4,5 Slovenska. Ono pak stačí prohodit ty vlaječky a bude sranda. 4,5 Slovenska, 7000 Česká a to v oboje poprvé, dámy a pánové. 4,5 a 7000 po druhé. Dámy a pánové. 7,5 Česká. Už je dražší motorka, než co máš ty. 4,5 Slovenska, 7,5 Česká a to, dámy a pánové, poprvé. 10 Česká. A na to! A na to už vstanu, protože to začíná být vzrušo. Takže máme 4,5 Slovenska, 10 000 Česká a to oboje, dámy a pánové, poprvé, to bych rozbil, poprvé 4,5 Slovenska, 10 000 Česká, dámy a pánové, podruhé 5 Slovenska. My jedeme takzvaně double dražbu, jakmile se jedna změní, jedou v obě dál. Jsem vymyslel včera. 5 000 je Slovenska, 10 000 Česká a to oboje, dámy a pánové, poprvé. 5,5 Slovenska, já na vás spoléhal. 5,5 Slovenska, 10 000 Česká a to oboje poprvé. Dámy a pánové, 5,5 Slovenska, 10 000 Česká, podruhé. Česká 11. 11. Já jdu domů, ale už. Dámy a pánové, 5,5 tisíce Slovenska, 11 000 Česká a to poprvé.
6. Díky. To je jiný kafe. Takže dámy a pánové, 6 000 slovenská, 11 000 česká a to poprvé. Kdo koupí ten stůl, ten koupíme za ty prachy, za těch motor, za ty motor. Takže 6 000 slovenská, 11 000 česká, po druhé. Vojta je malej ještě. 7. Takže slovenská 7. Výborně. Musíte tam dávat virbel, kluci, když jdeme na to druhý, jo? Takže 7 000 slovenská, 11 000 česká, poprvé. 7 000 slovenská, 11 000 česká, dámy a pánové, podruhé. 7 000 slovenská, 11 000 česká, 7 100. Vy jste noční živel, že jo? Takže 7 100 slovenská, 11 000 česká, poprvé. 7. Kolik to bylo? 8. 8. Oni nás zase doženou. Takže 8. O, 8 000 slovenská, 11 000 česká a to poprvé, dámy a pánové. Co jak jinak? To je jenom, to snad je všem jasný, ne? Tady nebudu mlátit tímhle kvůli koruně. Takže 8 000 slovenská, 11 000 česká a to poprvé. Kup v obě, Bobe. 8 000 slovenská, 11 000 česká po druhé. Virbl. Dámy a pánové, 8 000 slovenská, 11 000 česká a to po třetí. Teďko bych prosil vydražitele, aby sem přišli. Laskavě bych poprosil ctěné vydražitele, jestli by se mohli přijít. My si uděláme jejich fotky, aby jsme pak, když tak hledali, tak aby jsme viděli. Já vás zdravím, dobrý den. Moc nás těší, prosím. A ještě dáme ta dáma. Tak vy máte tu českou? Vy máte tu českou, chci vám jenom říct, oni jsou po nehodách, protože na nich bourali ty policisti, ale jsou to autentický znělkový motorky a pro vaši útěchu peníze půjdou na dětský dům v Klánovicích s tím, že věčnou vzpomínku na tu motorku máte právě v té znělce, kterou vám možná ještě pak dáme zvlášť. Jo? A teďko ještě tady čekáme na tu paní, co si koupila tu slovenskou, která už jde, že jo? Ona jde ze zora. Tak dobře, no to nás moc těší, kde jste sebral tolik peněz. Já si půjčím. Jo, ale mohl byste jenom stručně říct o sobě, jako co chcete. Nic, já to chápu, no. Já mám rád děti, tak... Jo, rozumím ale tomu. Ale ona jede, jako, víte, že jede? Jede, ne, no. Tak já mám 7letýho kluka, on má 4. To na to nesmí, to je pro vás. On má 4 a manželka mi nadává, že na 4 mu koupí motor. No to je... bude doma klid, že jo, konečně, no. To normálně jede, to si sednete. Počkej, je to cizí majetek, už na to nalez. To tak, dobrý večer, moc mě těší. Posíte nahoru. My vám gratulujeme a zároveň děkujeme. Chcete k tomu něco říct? Ne, ani ne. Ne? Já vlastně ani nevím, proč jsem to chtěla, tak bílá. To nebudeme tady teďko probírat. To se nám nehodí. Bílá, no.
ale podívejte, tak a teďko... dětem do samozřejmě... No, a my bychom to teď udělali tak, že my teda motorky odnesem tak, tamhle je naše produkční, ta se vás ujme, připravte si ty peníze, nebo jak to uděláme, a oni vám dají ty motorky, a ještě i vám chci říct, že vám děkujeme i za ten dětský domov v Klánovicích, kam ty peníze odešleme, a ten výpis účtu, kde to tam bude, dáme na web nebo někam, abyste viděli, že jsme si neudělali mejdan. Takže moc krát vám děkujeme, prosím. Jsou miniatury, no, 20 tisíc. Tak. A to je pro dnešek, dámy a pánové, opravdu všechno. Přeji vám taky hezké svátky a hezký nový rok a děkuji vám, i vám, moji milí hosté, a těším se s vámi, i s vámi, zase někdy, nashledanou.